Mám dědu, ten dělá soustružníka a tím, že má firmu, tak jsem chodil na brigády k němu a v podstatě mě děda dostal k tomuhle oboru a baví mě dělat rukama. Furt děláte něco novýho. Více mu daří na soustruhu než na fresce. Trošku ukecaný jako každý z kluků, ale jinak jako se s ním pracuje velice dobře a chce, což je na něm vidět a to je perfektní. Tak ve volném čase koukám na nějaký videa občas, na nějaký CNCčka, co se tam vyrábí a takové věci. Na soustruhu třeba různý soustruhy, které jsou. Prostě zajímám se o ten obor, možná si půjdu ještě udělat maturitu na stavbu a pak uvidím, no. Přemýšlel jsem, že bych šel plně i někam do zahraničí, ale bych se musel učit na nějaký, hlavně tu angličtinu, nedělá problémy.